neběží. Jo, všechno je zelený v klidu. Fajn dmach. Šňáčku, jak jsi mi psal komentářík? No. Moc rád bych to sestříhal, ale já to nenahrával, takže budu mít ten verzi A jo. zkomprimovanou z Twitche, takže nevím, jaká bude kvalita. Jasný. Co dáme jako první kombo? Nevím. Pojďme si dát na rozehrání Twitch Yumi a pak si dáme Ivar Okej. Dengar. Do včerejška jsem měl na Vestu 100% winrate na Twitchovi z 9 her. To zabanuju, prosím tě. Zabanuj prosím tě Vi. Mega broken je teďka. Ono na Vi, když hraješ ADCčko a máš proti sebe Vi, tak je na hovno to, že ona má prostě R-ko, kde tě označí a ty nemáš jak se tomu vyhnout, jak to prostě dodžnout, protože to je point click a to prostě ona se na tebe zaměří, přiletí k tobě, nokapne tě asi na 1,5 vteřiny a ty prostě v tu dobu nemůžeš dělat nic. A potom, co tě nokapne, ultimátku, tak tě nokapne ještě kvéčkem, takže a ještě má obrovský damage. Úplně jak hovn to je. Tak, jo, dobrý, já jsem ani neskoušel, jsem slyšet, dobrý. Jorik, kámo, toho šampiona někdo hraje? Asi jo, jak vidíš, tenhle týpek. Napsala, že psala přes Máru na Messenger. Že jsem si toho nevšimla, že tady taky dnes není nějak dobře. Takže zítřek si asi dáme nějaký volný. Přemýšlela jsem, že napíšu někam do skupiny, Takže si tam že bych koučoval každý den od 6 třeba do 8 hodin. A. Za málo peněz. Co si o tom myslíš, Fajdo? You do you, man. Skříň a pak tady bude takových věcí, které by mohly být, takže... Asi je to ni jako není to nic proti ničemu. Že to je? To je true, No no. poprvé, víš, že si Tak asi tam zapnutý dáme to potlačení už. Já mám zapnutý skříně. potlačení už, tak asi stiším Tak jsem mikrofon. tam pokopla, tak aby si Slyšíš mě pořád? nehledával. Slyším i pozadí. To jsou nejlepší věci. Věc. Co to je na mě kvůli? Co teď? Musíte si koupit postavu. Stále. Možná posmrtě. Čekaj. Ale se mi si to vyplatit do té doby. Teď tak jo. Teď jsi zase teď si tě musím dát víc nahlas, ale jako seš jenom víc potichu s tím, jak je slyšet pozadí, to nic nezměnilo. Jsi jenom prostě objektivně potišejí. Já si myslím, že by to mělo změnit, ne? Protože tady budeme mít prostě A já už tě mám na bunkr. 200% a teď seš... Já se zesiluju zpátky, jo. Okej. To je na hovno. To je tím, že mám podcastový mikrofon. Ale tak aspoň pozdravuj. Jo. Loupáci, mám vás pozdravovat od Kajdy. Pozdravuji zpět, to taky zdraví. Slyšel jsi je? Jo. Nice. Úplně nějaká otvěr. Rakan a Caitlyn. Okej. Rakan. Taky přemýšlel, že bych si Kaká, kaká. a nějakou uši, že když tam dám posel, tak to se najedu. Ne, vymyslel nějakou novou taktiku, kámo. Yes, jakou? I'm all for it. Musíme vymyslet, že jo? Tak příští hru dáme Ivern Rengar a pak budeme zkoušet nějaký naprosto náhodný kombinace what will stick. No akorát, že je problém, že ty nemíš šampiony, tak to pro tebe bude extrémně těžké. Děkuji ti, šéfe. Chceš kolik? Kolik jsem ti Pěnou dlužen? velkou? Já nevím. Tak třeba A. 30 litrů. Proto já mám třeba Ahoj, to je video, prdeláčci. stála 4,5 nebo 5. A tak, že ty prožili prostě jsou na píču. Ale vole, stejně to spousta peněz. A když si fakt jako... Já jsem autista, já vím.
nemoc zábavné. A on tak na to prostě odkal půjde na té madrace a potom, když se tam člověk někde stěhal, někde tam pryč, tak... Šiva. Jako teď on tam uložený prostě mám. Já si zapnu tvůj streamos, abys měl views. OK, danke. Nebo takhle jsem jela doma předtím, než jsem kupoval jakože novou postel. To taková ta postel, že je tam rovná všechno. By mohlo být hezký kombo. A hezký kombo. Jakoby modrou esenci mám, takže, nebo rozprodám všechny věci, co mám u sebe a budu mít modrý esence, jak nechceš. To je těžký, oni totiž ty všechny speciální komba docela zrušili, protože to nebylo moc jako healthy, že jo? Nepomáháme? Je to Kain. Je to Kaine? On by měl začít na raptorech. Je to Kaine? Kajšmentke? Krát je blbý, že mají Guardiana a mají Hinil, takže nejsme schopni zabít na level 1. Ale můžeme se o to pokusit. OK. Máme zase Ignite a Heal. Yes. A Slow. Já mám Exhaust. Exhaust, ne Slow. To není důležitý ten Slow, na tom je důležitý redukce damage. Takže všechno do Caitlyny a... Nebo do toho nějakého šampiona, který bude nebyl. Vidíš, jaká na ní nechce pomoct? Tak protože tam má Aulíka, ne? Ne, tak to není se. Tak si začal na tom, to je jedno. Takže jdeme prcat prdele, jo? Takhle, Rakan bude mít pasivku Shield. A navíc dostane Guardiana, tak bychom měli jít po Caitlyně. Yes. Akorát, že ona dostane to. No, ten má... Au. OK, nemá shieldos. Plánuješ na ně skočit, nebo s tebe mám vylíst? Jak to myslíš? Plánuješ na ně skočit, mám zůstat na tobě, nebo mám můžu vylíst? Ale jdete. Pojďme. Ještě potom Rakanovej. A! Jedno HPčko jí zbylo, to si děláš prdel. Jí zbylo jedno HP. Unlucky. To půjč nám a dají k nám. OK, mám heal furt. OK, nemáš shield? A jim to vyhrál. A dobrý knockout. Oh, ne! Nevadí, oni, tam je důležitý to, že oni přišli o ty brutální creepy, čímkoliv se jich tam pálí. A double kill z toho má Rakan. Yes. A tam dal dobře Rakan to dvojitý več, že se nový flashovat. Jungler z toho má aspoň plát, když toto. Jo, ale to je... To není úplně... Já vím, že to je useless, ale... Nebo nevhodné. Ne, to není useless, ale já bych ten plát chtěl radši, víš? Ježiš, ten jasno. He's dead. Aha, to mě dokaplo, jo? Shit, já mám cooldown, já jsem debil. Au, a ještě se nechám vzít shield. Jedno. Nemusíš mě healovat, já mám lifesteal. Okej. Okay. Tak teď si ale na tebe počilu, než mi skončí pasiv, než mi skončí cooldown.
teď, no můžeš dohealovat. 40 vteřin do Ignite'u. No, hra je to špatně, no, ale... Když už bychom byli v té smurfky. No, no. To je normální to, co jak hraje, to je do píči misklik. Kurva. Jdou ze zhora. Dávaj si tam vardu. Kurva. Naši Ignite. Ne, 10 vteřin. Jo, vidím. A koho? Caitlynu, Rakana? Ještě někoho. No. Caitlyna to dává dobře, no. Dostíluješ se, nebo tě mám healovat? Healně mě teďka. Děkuji. Ty máš Ignite, máš. Mám. Koho? Caitlyna, no. Caitlyna. Teď. Vážně! Jako vážně, je po mně. Já jsem neměl flashovat tak brzo. Proč jsem flashoval tak brzo? Má B, to zahrál jak debil. To zahrál jak kdybych neměl IQ. Já jsem flashoval moc brzo, protože jsem myslel, že mě Rakan instantně dá dvojitý Včko. No to je kvůli tomu, že mají heal, ona má tohle a ještě mají Guardiana a on jí dvakrát Ečknul. Takže já prostě nemám damage. Musíme počkat na šestku. Ach jo. OK. Ach jo. Jako, ona i na sobě měla Ignite a ji stejně nedokážu zabít. Jen prostě mají extrémně defenzivní. Tak budeme hrát defenzivně, protože... A víš, jak to budeme hrát? Budeme to hrát na Rome. Prostě teďka zapušuju a jdu na med. Jo. Co se nám nabekne? Tak já ho zabiju. Shit, tam mám vyžinku. To je čurák. To je zmrt, vole. Nás čekal. Nebo tě čekal. No, tak to je normální, že se tam dává tu vardu, že jo? No to pořád neprotlo toho jejich Guardiana, ty vole. Co se děláš, Kajna? Ale je tu ta totiž, Shyvana. A nevím, co dělá ten Kainos. Že má damage, no, docela. Tam jde i Aurelion. Kainesh, Vajne. No, to je tak strašně špatný gang. No, taky to je. Nemáme manu, co dělá Kainus? Umře na Shyvanu Erko. Je mrtvej. Tečím ty pingy, jo? No, no, ne, pingu je naštěstí. To je nejhorší, že tady ta Shyvana pořád může bejt v tom buši. Jo, je na drakovi. Máš Ignite? Máš? Taky za Ignite. Taky rovnou za Ignite. Ta draka. Ona dohořela. Ne, rychle toho draka, zkus ho basic atakovat. Ne, jsem za 18 veček. Jsem měl zdrhat, kámo. Taky ten je mega fat. To je v píči. Měli jsme přijít trošku později, kámo, měli jsme jít toho draka vyžrat, takže... Kámo, on má ještě armor boty. Ví, kámo, to není dobrý. To není ani trošku dobrý. A ona má redko. Kámo, ani nemám jak zabít to Caitlynu prostě. Ona je unkillable. Proč někdeš kajne na mid to ubránit?
Caitlyna je level 7, zatímco já jsem level 5, tak to je příjemný. Chceš nechat Lenku? No. Teď se vrátí a bude mít celý item. Počkej, běž dál, jak si platí. Děkuji. A jde z, někdo, z, jde někdo z toho, někdo Perakam, z... Perakam, protože Shyvana je top. A Caitlyna se backnula. Jo, vidíš? Ok, je to asi freeznou. A ona má... Do píči, kámo. A on už má šestku. A nemůže ani rovnou namit, protože já v moment, kdy se objeví na midu, tak za prvý Talon použije Erkona neviditelnost, anebo odskáče úplně do píče. Tady mají vizi. A ona má celý item. Hej, prostě nemám jak zabít. Není šance, že bych je zabil nějak. Piču. Viděl jsi, jak se ti zatřásla ta? Jo, to je ten drak, ne? Ne, vlastně ne, to je, to je Aurelion. Ne? Ano, Aurelion. Byla jeho ultimátka, kámo. Seslal planetu, kámo. Kurva, vole. Ty vole. Takže jsme mohli zabít, máš šestku, nemáš, viď? Nemám. Hmm. Tak tři creepy do šestky jsem. A jí to vyšlápnu teďka. Ne, ty ne! To už bylo, jakože už byla blízko. Jeden creep a mám ultinu. A jo. Rovnou ulti, teď. Nice, dobrý heal. Dobrý heal, tě. Jo, mě napadlo, že vlastně z toho je speed boost. Yes. Tak já bych asi nejspíš zabil na Ečko, ale... Já jsem si právě nebyl jistý a nechtěl jsem riskovat, aby zdrhla. No já jsem se taky nebyl jistý. Každopádně good choice. High elo hráč by ho 100% použil, takže... Yes, takže... jsem high elo hráč. Píče, toho jumpscare, vole. Ty má docela dost, jako. To byl kurva jumpscare. Píče, to... Jako přišli jsme kvůli tomu botnetu, ale... Co se dá dělat? To byl kurva jumpscare. Mám šurelku, takže už nám nezdrhnou. Ne, my bychom teďka měli, jak máme šestku, po každý zabít. Domlátili jsme plátík. Víte, ne, na našem redku nejspíš. Ne, je na midu. OK. Pušnem tu redku a půjdem taky na mid. Už zmizeli z toho, jo? Z midu. Neboj,
šli k topu. Jo. A hlavně dva umřelé. OK, tak máš robotu, fakt jo. Ten teleport divný. Kurva, tam je Visionka. Taková, OK. Pičo, dobře tady. Ne, na druhou stranu. Pičo, dobře jsi to zahrál, ty vole, what the fuck? Tváří se překvapeně. Vládne sám. Kurva. Tohle je náš comeback. Ano, tak to byla jenom early, protože vlastně jsou prostě v early nezabitelný, jak mají tolik shieldu, ještě healy a exhaust. Teda, nemají exhaust. Aha. Nemají, mají heal a shield. A nějak prostě moc shieldu, hle. Okej. Okay. Jsem musím šetřit manu teda. O, tam má vizi celou dobu, to je čupka. Mám jí za to? Za ulti... Nemám multinu do piče, ne za ultimí. Ale můžu jí zapálit. Píko. A neměl manu. Já jsem jim musel jenom basic atakovat. Z 401 goldíků. Takže tady někde, tady je vize někde. Počkej. Stejno na sobě vítá Lunce zeď, co pro? Už na nás jde zleva šivaná, a už na nás jdou. Tak já jdu do tebe. Už je tady. Jsem měl potom Talonovi... Fight století! To dám, tak ne. já jsem měl jít potom Talonovi insta. A it is what it is. It is what it is. A já mám kontrol, já nepotřebuji kontrolku, ty verť. Moje žije. It is what it is. It's okay. We've got six. Ale já měl u sebe 3000 goldů, takže... Já měl u sebe 2 litry. Mně chyběly dvě kola, dvě stovky od toho, aby si koupil celý chemtech. Okej. Okay. Takže už máme Prejdem. Anti-heal, takže... Prejdem na to. Ježiš, jasu. No, já tě budu potřebovat. 10 vteřin ultina, jo? Ještě jde to na stalon. Já mám multidu. Utí. Let's go! Yes, zasah! Let's go! Záda, Caitlyna. Já mám lifesteal. Vesnaň. Nemám dosah. Okej. Okay. Jo, asi ty máš lifesteal. Let the cannon miss.
Moje goldy! Moje goldy! Na ultimátu znova, jo? Tak to je dobrá, to je dobrý bullshit. Ima dead. Tak to je dobrý bullshit, ty píčo. Takže on chcípne, respawne se a má ultimátku znova. Postavím Mikaela na stany? Nebo raší stavku? Ardent, nebo Andenta? Nebo Redemption? No právě. To je těžký tady. Možná Redemption, no. Já budu muset jít ale Armored Pants spíš. Budu muset postavit tohle, yes. My last whisper will be street bacon. Kamu Twitch má tak dokonalý hlášky. Ultina! Poppy! Tak ne. Jsi to sledoval ten fight? Já jsem jenom, jak se mi zatřásla obrazovka, jak jsem se tam podíval. Já jsem točil ulti, dotyž ještě ho nikdy neviděl. Ah! On dohořel. Hasaki. Yes. Noise. Ah. No, kanon. Ne. Ne. Haha, carry, don't worry, I carry. Jako já kdybych to nestíhal, tak bych použil Gale Force. Jdou. Někde kytlina. Ah. Dobrý den. Ahoj. Čurelka. Ne, umřu! Ne! Run, bitch! Ne! Ne! Jo! Mění se, heal! Ne, ne, tady má cenu. Tak ne. Brdé! I will survive! On je mnohem rychlejší než ty, vole. I kill you, bitch! Zdrej, run, bitch! Jak nic nedožiješ, je strašně funny. Protože vím, že je to zbytečný. Protože i kdybych se pokusil, tak jak nemám boty, tak on to stejně dropne dřív, než to stihnu dodžnout. No čistě teoreticky bys to stihl ke Kainovi. To potřebuju. 1200 goldů. To znamená 4 kile, tak to potřebuji zabít Caitlynu. Mně chybí kam, pěti. Proč máš ti tolik armoru? Vole, jsem kvůli tomu musel koupit toho Last Whispera, že jo? Chybí 400 do Redemptionu. A když zničím to turet, tak dostanu 600 goldíků vlastně. Takže bych potřeboval zničit top turetu. Akorát, že solo. Jde ti tam ta, jde ti tam Caitlyna. A jo, my jsme všichni ale na botu. A hle stu... A Talon. Talon. Tak jo, toho zkusíme vyfajtit. Hles na mě. Neskočí za chvíle. A jo. Třeba by na mě skočit za 7 vteřin. Může pak mám exhaust. Tak vlez do toho, do keře. No už nevidím. Může, už může skočit. Já ho, jestli skočí, tak ho zapálím. Jo, to určitě.
Tady, tak ne. Počkáš, bude po Turetou. Až budem po Turetou. Oh shit. No, jsou tři na topu. Hm? Jdeme domů? To někde je Talon, vole. Ty Vardu sem. Či tak kde je? Talon je na midu. Kolik potřebuji? Přesně 600 goldů. Hele, vylez ze mě, stopni si tam. Yes. Připrav se mě. Odkud? Já jdu pomoct Aurelionovi. Okay. Ha. Ah, pomoc. Ona nemá flash. Ale help. Mám Infinity Edge. Help! Ale ach jo, vole. LOL! Píčo, ta šiva na AP. Co to je za flaška? Teď umře. Nevadí. A já mám teď redemption. Tak jo, teď potřebuji 2400 goldů a třeba něco udělám. Chceš nechat solo na lince nebo mám jít za tebou? No když můžeš za mnou. Já jsem ten duo, proč jsem tě tam nechtěl, je, že jo, ty když stojíš vedle mě. Jo. Já jsem z toho dostal 600 goldů, že jo. Že kdyby si tam stál se mnou, tak by dostal jenom 300. Jak dlouho padá redemption? 2,5 vteřiny. Asi nějak tak, no. Jo, já jen, že abych věděl, jak moc před nás ho házet, až budem utíkat. Jo. Okay, good deals. Ah! Heal. Zůstanem. Můžeme něm sejfatit od raka. Že někdo tady může být Talon. Vlez do mě a healuj, už po mě jdou. Jak? Jak žijem? Bre, si myslel, že zůstaneš v tom redemptionu, když jsem ho pod nás hodil. Kámo, ale... Oh, Prej, jestli jsi to viděl, tak jak jsem hodil ten redemption, my se všichni zastavili a začali se točit v kruhu v tom redemptionu. No, ten důvod, proč oni se začali točit, protože oni mě zahlídli, víš? Protože já když jsem moc blízko v nich, tak oni mě vidějí, i když jsem v invizu. Knockout, nice. Čo, ten Aurelion má damage jak kokot. Ten je nechutnej, no. Ne! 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 Rychle, Talon! Ah, dobrý. Noob ADC? Zajímá, kolik damage dal ten Aurelion, protože to bylo fakt jako, to bylo nechutný. 45 tisíc! Ty fíčo, to bylo fakt nechutný no, co dával za damage. Promoted, Honor Kate, almost carried. Kámo, ta Caitlyna by to potahala, kdyby hrála Krakena místo, teda Krakena, kdyby hrála Gale Force.
45 tisíc, ty krávo. Tak čekaj, já se podívám, co můžem hrát. Nechceš. Dáme, teďka můžeme dát ještě toho. Rengar s tím. No. Víš, co je extrémně annoying to play against? To pak. Serafinsona, kámo. Tak můžem Serafinsonu. Protože, vole, to non-stop poukuješ a non-stop se navzájem healujete, vole, to je strašná mrtka. A Sonu jsem taky dlouho nehrál. Nebo Serafinsona se Senou, kámo, protože to taky healuje, to je mega annoying. Serafinsona... No, jakože ty bys měl Serafin nebo Sonu a já měl Senu. Tak Serafin nemám, mám Sonu. No, tak Sonu. Tak vezmu Sonu, já už jsem dlouho nehrál. Co banuju? Asi to samý, why? Why, tell me why? Who is this ojebat belej? Kajdo jsem slavnej na Instagramu. Co jsi proved? Jsem komentoval pod mým a dostal jsem lajčíky, takže jsem slavnej. Dobře, takže Scuttle Crab bude trollit určitě. To děláme my už. Přesně, to děláme my. Ivern. Počkej, já si musím vzít správný runy na toho Rengara. A teď co bude dobrý na toho Rengara za ty runy? Elektroky určitě, jsme říkali vždycky. Jo, to si, já teďka nejsem jistý, jestli jsi říkal, ale já nevím, jestli jsi nadával, že jsi vzal Electrocute, nebo že jsi nevzal Electrocute. Nevzal jsem nadával, že jo, nadával, že jsem si ho nevzal. Co za summonerky? Čekej, já tady možná nemám Rengara. Jo, mám, dobrý, vole. jsem ho nemohl najít. Co za summonerky? Ty možná vem heal, a já vezmu Ignite. Heal. Noise. Man, no why? Don't worry. Be happy. Don't worry, we win both. Happy. Watch us get level 1 first. Are you mentally disabled? Yes. But my mom says I'm... Tak jo, ty vole. Scuttle Crab nepikne, vole, ten je uražený, že nemůže namit. Máme 4 junglery. Tak ještě můžeme piknout 5. junglera. Schválně se pikne na top, vole. Podle mě nepikne. To dodge ne. Člověk vezme Warwicka, nevím, z takovýho. Všem podle toho, že nebanoval, tak to dodge ne, podle mě. Vin. Taky může být jungler. Musím pamatovat, že mám na Dčku heal. Takže jdem znásilňovat? Level 1? Pokusíme se. Zira a... Xaya. Xoyo. Xao. Xixo. Ale nejspíš to brutálně projedeme, jo, jak my máme strašně ugly. Strašně ugly tým. Jo, jako oni mají úplně brutální kombo a
Oni mají Wukonga, Ziru, Zaya, Katarinu. Wukong je to, že nokapne všechny vole a točí se a využívá toho klona. Zira nokapne všechny ultimátkou. Katarina všechny nokapnutý za ultí a dostačí se tam. Zaya vyletí erkem, takže do všech použije erko a všechny potom zpátky stane. A Volibear do nás skočí a hodí plošnej damage okolo sebe, takže jako... Takže ano. Tak já musíme dobít botový buše. Botový buše? Jdem do botových bušou. My heal, svině! To je nezachrání, zmrdy! A... Počkej, pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem. Budem dělat čikibriky, sneaky piky? Pode mě buš, pode mě buš! Okay, a to flešla! Ty jsi mě prodal! Mojte, ty jsi mě prodal! Ty máš flash taky, vole! Divin bot! A teď jsi měl flash taky, vole, jsi mohl flashnout prostě. Já vím, já na to zapomněl. Je debil. To se jako mohl žít jak nic, a kdyby si tam flashl za mnou, tak Wukong by nejspíš flashl taky a zabili bychom ho. Kdo to ze mě dostal, Wukong? Wuchong. Ale Zaya nemá flash, takže... Tak nic. Ale, buš po ty creepy. Proč se neprotnul electrocute? Ještě ten pouk je jako vodních agle, no. Teasere. Ona tyhle může recallovat, co? Ty její šupinky. A myslíš ty pírka? A jo. Mm-hmm. Šupiny, vole. Šupiny for me. Ale když stáneme se zpátky. Ale ty syně. Svině! Dying, bro. I am. Nezapomněj healnout předtím, než umřu, vole. Au. Au. Fucking kitky. Jsem nechtěl, ale... Že přijde jungler, jako může přijít, by mi se zabile.
Jo, takže ona když trefí ten dementní hrob, tak z toho vyleze kytička, to, jo? To je zasazený jakoby semínko, no. A ty to můžeš ale vyšlápnout. Jo, já jsem si právě říkal, co to kurva je. Nic. Neumím úplně prediktit. Já nemám Maru, shit! I'm no mana now. Dílej, tak ne. Okay. Dílej, tak ne. Bacha na ty, na... Ne, tak backovali, že by? Oni dělají draka. Pojď mi to pušno. Ne. Jeden tam. Ty, můj. Buš. Už nás jungler nám nejde pomoct. Hm. Co nás prostě myslím? Tady mám manu! Ne, I'm totally and completely out of mana. It's okay. Rychle push. Level 6. Dáme si plátíky. Nepřeskočí na nás někdo? Má na. Dej mi push ode mě. Proč mě jde tureta? Protože... Já jsem trefil, já už vím, asi možná trefil Ečkem, ne? Nevím, nebo možná, jestli nebyli ty, jestli nebyli mimoňové mimo range. Jo, to je dost možný, ale tak to musí být mega natěsno. No. Kolik má? 1000 zápeček, okej. Okay. Takže budu chtít zabít Ziru. Tak dostane HPček. OK, dostane jenom stovku. OK, zkus spoukovat z Zyrose. Zapni Daisy. A. OK. Já jen 21 vteřiny, ale well played, tak šele. Škoda, 0,1 vteřiny. A já bych použil kvéčko a vyhýloval bych si ty HPčka, co mi sebral a ještě bych ji zabil. A well played. Škoda, že jsem jeden basic attack dal omlem do creepa. To bych ji možná zabil.
Máš Daisy znova, nebo to je bugnutý? Ne. No, on to je bugnutý. Jo, už se to rebugnul, odbugnul. No, to možná nezaznal. Dej si sem kapuč, stopni se do něj a dej si Ečko. Ej, stoj. Dobrý, dík. Au, bolej moc. Sdílej. Oh shit. A nemá sdílení, a proto jsem ho nezabil. mám pocit, že proti na, že po nás jdou. Nejdou. Ne. No, po ní nemůžu skočit, ale. Dej méčko. A já neměl manu. Bohužel. Bohužel mě zabila pletra. A já musím pro manu, já nemám manu. Strašný. Jsem pod ní neměl skákat, vole. Asi říkal, že máš, že to je docela bolzy, ty vole, po ní skočit takhle. No, ale já jsem doufal, že ona nestihne Erko, ona ho stihla úplně akorát. Ale zatím to není tak hrozný, jakoby. Není, no. Říkal jsem to horší. Běžím. Nice. Yes, chtěl jsem ti dát ten shield. Já si tady vezmu s dovolením tuhle pyžinku. Vy pro mě push. Dostal si solo plát, ne? Mám teďka pocit i. Jo. Zapni laser. Nice. Nevím, proč šel in ten debílek, já jsem ho neměl dávat follow up. To byla naprostá píčovina. Já jsem ztratil další creepy a Zaja má další, vole, prostě, to, já sice na něj měl vystát, kámo, what the fuck. To byla naprostá píčevina. To vypadalo, že ten týpek, když šel in, že má nějaký plán. Ale neměl. Jo, ale neměl. On mi pinguje, že jsem level 7, vole, no tak asi proto, že jsme teďka dvakrát chcípnuli kvůli tomu, že jste naprostý kokoti vyjebaný. Když jste šli in, když jsme neměli a všechny killy dostala Zaja, takže ano, když dostaneš kill, tak dostaneš strašně moc. Nechám, sdílím. Navíc jsem level 8 a Zaju doženu hned. Dobrý, full up. A mě tím actually himla. Dej creep, dej bush to na ty creepy. Ulápe. A je. Daisy, máš? Nice. Healing. Tak jsi heal. To jsem
nestih. Nestih, jemu zbylo jedno HPčko! Viděl jsi to? Hmm, a už, ježiš, ty vole, já kupuju automaticky šurely, to asi jo, co? A ty jsi nestihl dát ten heal? A jo, šurelka je good. Ty jsi nestihl dát ten heal, že jo? Nestih, no. A píče ten Wukong, kámo. Please, chcípni, to si děláš, prdel. No, dobrý. Já musím jít na top, pojď na top. Jo, tak nic, ty jsi na botu. A on to zabije. Já potřebuji pasivku z toho. Z Volibera. Takže pojďme teďka skočím. 3, 2, 1. Já jsem pušnul trochu creepy. A jdu za váma na, mid. Pomoc! O, já žiju. A dostal jsem pasivku z toho. Až zla. Potřebuji zabít jenom koho, Katarino? Budu full crate kámo toho Rengara. Jdeš za mnou na to? Na bot? Nebo? Jo. A tam jde Kvin a Kšile, tak pojď na med. Kurva, vole, proč neutěl dřív, vole, ten Nocturn? No. A zabila jim. No, proč ten Nocturn neutěl třeba o, nevím, 10 vteřin dřív, ty pičo, na tu zaju? Anti-heal asi jo, což? A jo. ADC div. Aha, já mám 7 killů, boys, nevím jak vy, vole. To jsi nastýloval, to je jasný. Je to tak. Dobře no, tak já budu jenom farmit. Dokud nebudu mít full itemy. Už nás pinguje. Doslova jsme nedostali ani jeden friendly gank. Do našeho týmu. Dostali jsme několikrát znásilněno na botu. Od junglera. Za těbou na top. Dej jsem kavardu. Kam? Moje. Lápe debilku. Já. Dobře no, tak sorry vole. Já jsem nevěděl, že mě takhle one-shotneš. OK, well played. Píče tu, jak mě one-shotnul?
Mámo, strašně moc damage, já mám hlavně Hullbreaker, toho jsem si nevšem. A mu dal novej damage. Jo, máš cooldown, no to je zase bognutý, kámo, já si to vždycky musím pingnout, abych viděl ten cooldown. Vem si redko taky. Je? A rovnou tam dej wardu, sám. A použij potom to na ti. Okay. Kámo! Co je tam vůbec? Já mu nedávám damage a on mi dává úplně veškerý damage na planetě Zemi, vole. A už si bere to redko, vole, čuráček. A on nemá jak se brát. Prd sám, vole, já se backnu. To není dobrý nápad. A nebo je? Ano. Dobrý. Daisy říct, ať chodí za tebou? Asi ne, co? Jako vy můžeš, ale musí být v určitém range. Oj. Papal. No, chtějí jít na Shura, jo? Můžeš mi? Ah, dobrý. Tamhle je to nezabitelné stvoření, vole. Oliver. No, mám větší level jak Zaya, vole, co mi na to řeknou teďka. Buš poprvé mě. Škoda. A? Wukong? Jako vážně? Jako vážně odskočil v moment, kdy jsem po něm skákal. To jsi měl heal, by the way. Mám jako vážně. Ten Wukong je tak skurveně lucky. Jsem měl použít čtyřku, abych ho reviloval. Vémo. Pantanon. OK, Kvin. Já blbý, že toho Volibera prostě nezabiju asi, no. Buď. To nejde zabít, kámo, ten se healuje víc, než já mu dávám damage. To prostě nejde.
a mu nedávám prostě vůbec nic. Má tolik armoru. Ty píče, to má tolik skurveného armoru. Polyber 1v9 because of bot. No, you guys intended there. Just kill Wukong and we win. Because of bot, jo. Jo. Takže my jsme nafídili... Pantheon, jo. My jsme nafídili top lane, když jsme hrajem bot. To je zajímavé. To je zajímavá teorie. Abych docela... potřeboval osvětlit, jak to jako funguje, že my naintíme top lane, když hrajeme bot. Huk? Bušíky! How jsem slay null enemy? Kam má to nestih? Jo. Tam už potřebuji ten skurvený Death Dance, abych mohl fightit toho Wushanga. Yeah. Mr. Volibear s 307 armorem. A náš tým je full AD, to je nádhera. Já nejsem AD, ale já nedávám damage. No. To nám kovnu, ale. Dělej, kvečko! Daisy mi rolin! They hate him! Run! Šurelka a run! Už neutíkáš, vole. The fuck? To už je... To jak mám podepovat, vole? No jak si hilnul! On stačilo zdrhat a bylo by to... Porazil byste ho, protože to vás nedohnal. To planer moc silnej, no. Když jsem dal víc damage, jak ten midlaner, vole. Report my team. Thank you, jo. Takže oni všichni napikují full AD a pak brečí kvůli tomu, že Volibear má full armor. Jako sorry, ale to bylo jenom kvůli tomu, že Volibear prostě byl nezabitelný, protože měl jenom miliardu armoru. Já nevím, co řeší ty naši teammatey. To bylo za rank. Gold 2, aha, tak to jo. Tak zkusíme teďka net toto. Sona Sena. Yes. A nemůžeš cípnout, víš co, a mega scaleuješ, protože Sona v lightu dává damage jak debil a Sena taky. Jak moc jí změnil? Já jsem jí hrál naposledy strašně dávno. Vůbec. Myslím si, že vůbec nic nezměnil. Jo, aha, já nemám Senu. Aha. Takže Sona Sena nebude, tak co zkusíme jinýho? Počkej. Aha, jo, ty jsi to... No, známe pokus číslo 2. A přesně pro...
pro hraní Seny mám speciální účet. What the fuck? Víš, jak se jmenuje? Jak? Frank Sinatra. Frank Sinatra, yes. Startenzí. Ich kann? Tam seš? Ah, ich kann. Ne, já tady mám 60 těch. Jímku? Ne, tak asi otevřu dvě bedničky. 60 okýnků. Okýnků. Yubi, já jsem dostal Yubi. Yubi. Skin na Yumi. Já vím Yubi, ale... Co ona? Potom ještě nějakou naprostou healovací mrtkou musí být Soraka něco. Jo, to je. To se hraje Soraka Sena. Soraka Sena. Ability damage and mana. Shielding healing mana. Shielding healing mana. Hele, Aery, cut down a peace of mind, nebo Aery, condition a riva... Ježiš, banuju, co mám zabanovat? Bye. Nevím. Asi spíš cut down, ne? Na ten poke nakonec. I have no idea. A zkusím ten cut down a uvidíme. Hej, budu hrát s Krakenem. Seňka. Yeah, a tady bych tady bys ani nemohli kombo Ivern, proč si vzal Ivern? Ivern. A beru zase heal? Čmeloude. Jakoby asi... Asi jo? Ještě víc healů. Mám si taky, vole. Double heal, yes. Já si vezmu bariéru, kámo. Tak počkej, tak nemám tím pádem vzít Ignite? Ne. Jakoby nikdy u nich nebudu v range, abych mohl použít Ignite, takže... Trudat. A je. Můj manžel. Vex mood. Speeding up. Red Z. To by byl zajímavý skin, prostě červený Z a pojmenovat ho Red Z. Určitě je chromána Zeda, která je červená, myslím si, že. Ne, ale prostě jenom mít skin pojmenovaný Red Z a prostě by to byl jenom červený Z. Jasona. Můžeš mít Galaxy Slayer Zedred. Že to co máš za healenka ADCčka? To je ani prdel, vole. Že máš brutální healenka ADCčka. Tak to my taky. To my máme větší, no. Jsi jediný, kdo mě může slyšet, vyvolávači. Jaké mistrovské dílo dnes budeme hrát? Pool party, Jarvan. Dice of cringe. Dun, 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 dun. Hainun Lucian s Twitchem na supportovi. Yes, Twitch na supportovi je nebezpečný, protože když dostane killer, tak potahá. Protože je to fucking Twitch. Nebo takhle. Ono se to dá snadno jako to. Snadno vykantrovat. Jsi
prostě, když budeš používat visionky, vole. Nevím, že to tady nikdo neudělá. Visionky a hned a co nejdřív koupit lenzu. Yes. A to ti moc nepomůže, protože v moment, kdy ty odhalíš Twitche lenzou, tak už je pozdě. Tak zase nás neoběhne. Jakoby oběhne. Prostě nepůjde blíž k tobě, že jo? Začnu poukem nebo healem? Asi poukem. Let's fight. Let's fist fight. Ježiš, on je vlastně Sona extrémně mana hungry, co? Nebo respektive nemá do začátku vůbec žádnou manu. Ano. Hej, tak zkus postavit Tear of Goddess a počkej, jdem rovnou fist fightit, nebo mu... Jo. Okej. Okay. Takhle, já si tam hodím Vardu a jdem mu pomoct. Jo, já si říkal. A on půjde... Ah, Twitch! Okej. Okay. Proč ten Jarvan nejde pomoct? Asi se resetní. Okej. Okay. Jako já jsem dostal stack, víš co? Další stack. Stane se budu backovat, tak I don't care. Akorát mě bude srát, když mi teďka předuší back. Co WTF, vole? Tyve, povíce mi ještě jeden hit, tak mám rovnou tu. If you weren't AFK. Nebo on nenastane, že mu nepomáháme, ale tak on doslova tady AFKoval. What ten? Ale... Jak mu to vezme, vůbec ten Twitchos? Třeba, to je domenku. Začal do invizu. A nešel, tady byl. Dobrý change. Myslím si, že se vyplatil. Navíc ty se na něm stakuješ, ne? Když ho poukuješ. Jo. Že to nebylo úplně worf. Bude, no. $20, díky. Mě to taky nevadí, jak lidi taky budou arrogantní čávo, víš co? Já z toho mám goldy. Z toho mám goldy a manu, takže. Už se sneaky sneakuje. Rebel. Jako zajímavý heal, ale ok. Nechtěl jsem riskovat. A nemám manu. Ty! Jedno HPčko, kámo. Z mou flashnou dát mu basic attack, vole. Pushuj. Pozdě, no už tam bude Twitch. Sam je Twitch. Je tam Twitch, kámo. Umřeš na Twitche teďka. Nahoru, co nevíš, tu jde no pozdě. Flešni mu to CC. No, tak ne, no. Je tam Twitch stejně. A mrtvej. O, oh, to je debil! Tak to jsem neviděl! Twitch je na miru. Čo ten Lucio možná nějaký chcípne ještě, vole. Šurelku? Asi jo, co? Šňáčku. Jo. Já jsem neměl kvéčko, tyve, já jsem ho chtěl vykvéčkovat. Hmm.
Twitche, hituj. Bro. Však jsem ho hitoval. Ne. Právě že ne. Právě že jsi mi nedával basic ataky, ty jsi klikal, kam jsi nedělal nic, jsi tam jenom stál a točil se. Jsi nedal ani jeden basic atak do Twitche. Kurve, nejaj ver, ty vole. Prosím tě, Visionku, příště. Jo. A plácatý na... sorry. Plácatý náhodně do keřů, nebo? No, já ti řeknu potom. Můžeš dávat na specifický místa, aby si zabránil Twitchovi se sneakupovat. Zase se schovává teďka určitě. To je možný, no. A jsme docela vzadu, takže. Bejtí ptáky. Potřebuju s ním tradovat tohle. A on se nepřiblíží, čurák. A Twitch je na topu, Twitch je na topu. A jo. Počkej, nevulkapuj takhle, počkej chvíle. Teď můžeš. On se nepoužije Ečko. A jo. Pušnem, rychle, pušu. Ne, nevardi, pušuj, teď jsou všichni na topu, vole, čemu ti ta varda bude? Zase tak, kámo. Děkuji. Ah, sorry. Hodnej damage. Já mám manu, ale. Já už, já taky jsem se teďka docela vyvejstil, jak jsme pushovali. A pamatuj si, že máš ten heal. Dostanu šestku teď. Já dal crit, lucky. Já dal nejvíc, já mám 10% šanci na crit a ten... A ty jsi ho critnul. Jo. Na ten poslední basic attack. 10% šance na crit, tohle. On flashne a zrovna já teďka dostanu crit, ultinu, yes. Kámo, tak to je nejvíc unlucky týpek. Tak to bys ho dal i bez critu, ne? Měl málo životu, nebo oni to healnuli? On healnul, no. Ah. Okej, kámo. Jumáš, vole, Erko. Teď jsem ultil, what the fuck? Neultil. Já jsem, what? Že bysme zabili, jsem... kdybys... Ale já jsem fakt mačkal to Erko. Fakt. Okay. Fakt jsem... Fakt netka, jak se objevil Ivern, tak jsem mačkal ultinu. Jak tam naběhl Ivern, tak jsem mačkal ultinu, fakt. Přísahám bohu. Ale ty jsi dostal sísíčko, takže si to nevykástilo, že jo? Takže si to nezmáčko, protože když jsi v sísíčku, tak to nemůžeš použít. Chceš použít mimo sísí, že jo? Kurva, jsem debil. Jsem zpátky. Ty zmrde!
To není fér, vole! Mě takhle jen tak zabije. Protože má rychlejší boty, vole, o trošičku. Má o 10 víc movement speedu. A proto mě zabil, vole, v té ultimáce, to je čurák. Jsem to měl flashnout prostě. Že jsem myslel, že mě nezabije. To je první Lucian, co jsem viděl, že by zaútil pod správným úhlem v této situaci, ty vole, to je největší laker. Mám tu, jo, visionku. Tak mi říkej, kam jí hodit, ať. Na ten rok, ale, a jo. Jo. Vizí mi Rowlin. Mám ultinu potom, když tak. Tak to nějak zaúti někdy, kdy chceš. Okej. Jak už mám full HPčka. Au. Já ti to. Ale to není prdel tohle. To měl jsem použít kvéčko, vole, a mě healno, ne? Hele, proč jsou 4 na botu, vole, jsem jim tam použil dvojitý Včko, vole, nebo co? Ale mě si je mohl zaútit zase. Píče, vole. Ach jo, ty píčo. To je debil ten Jarvan, ježišmarja. Jdeš mu moc. Yeah, speed up. Nemám. Běž na něj a zaúti ho. Nemám manu. It is what it is. No, nezmizel jsi tak. A útět nebudu, kámo. No, nemá cenu. Shit, já zapomněl koupit visionku, kurva. Schovává se. Kamu. No, manu je po mně. Ach jo. Já neměl manu, vole. Ach jo. Já jsem hlavně mohl bloknout, že jo, tu ultimátku, abych nemusel flashovat. Stačilo jenom do něj útočit, místo toho odsouvat zpátky. Až jsme ho zabili, já nemusel bych flashovat. Škoda mu. Má Twitch je teďka kurevsky nafíděnej, vole. A já jsem level 7, nemůžu nikoho zabít, vole.
Jinak mám škoupenou vyženku, tak když tak zase a. tam sní. On má Gale Force, proto mi uskakuje, teď jsem si to všimnul. Zase tam na ten roh? Jo, jo. Kurva. Bot? I přesto nás takhle vidí? Ale... Ne, one-shot on Twitch, mám... Jsi měl zautit toho Twitche, že jo? A ten Twitch nás one-shotuje, to nemá cenu, ten je tak brutálně nafíděnej, že... Není šance po s tím cokoliv udělat. Na tolik killů, vole, že jako... Mě prostě one-shotuje. Neudělám s tím nic. Aby stačilo, kdyby dostal CC nebo něco, kdyby jsme do něj šli. Jsme měli vyhrát ten bot, tu botlinku, ale úplně brutálně, vole. Jako... Píče, vole. Asi budu se postavit Magic Resist asi. Je čas může kdykoliv one-shotnout. Myslím, proč do něj útočí v té ultimáce. No, a je po nás. Já nevím, proč do něj útočí, když má enemy pentakill. Kamo, jeho ultimátka skončí, když ho nebudeš fightit, ty vole. A on jeho fightit v jeho ultimáce prostě. Kdyby prostě odešli, kdyby ten Yone do něj nešel, tak jsme ho zabili. A pak nás tam skřípil, vole, ten skurvený Yone. Teda Yone, ten skurvený Ivern, takže už jsme nemohli přestat útočit, vole. To je fakt. Kámo, ty lidi mají 0 IQ, oni normálně kdyby do něj neútočili, tak je teďka mrtvej. JD. Jo, tak si mě pinguj, debílku, ty kvůli tobě, vole, mě zabil předtím. Tak já s něma jdu aramovat na mid. Or not, oni to pekujou. Yes, as expected. Co děláš, Jonáši, vole, ještě chcípne. To co dělá? Můžete přestat fightit toho týpka, když má ultimátku? Můžete ho přestat fightit, když má ultimátku? Ne, oni nepřestanou, ještě tam portne někdo další. Jo, vrať se zpátky in. Jo, ne, fighti ho dál. Jo, to je ono. Jo, fighti ho. Čum, jak mu teďka zmizí? Zmizá mu ultimátka, najednou může mít in. Jejda. To jsme mohli celou dobu udělat. Já mi sebral to toho litra, vole. Kámo, vidíš, jak jsou blbí ty hráči? Je neuvěřitelný. Okay.
dlouho neviděl schovávače. A on připravuje draka, není spíš. Co mi dá nejvíc magic resistu? Pod Jarvisovi. Nechoď tam, chceš. Twitch. I found him. Ne, ty zmrdé. Pryč od něj. Proč ho fajtí? Nepomně kvůli tomu. Já mu proč ho fajtí, ta pizda skurvená, vole. Kdybys k němu nepřišla, tak jsme všichni naživu. Ach jo. Jde na top ten Jarvan. No, Jarvan je AFK, vole. Kam ale jak blbý musíš bejt, vole. Už je asi po třetí, co se to stalo, vole. Mám zase tak tu. Má Ečko naše seekantra je Twitche, že nás nemůže ultit, když nebude stát blízko nás, protože jsme untargetable. Mám někam hodit vyženku? Ne. Ne? Jsou všichni na botu. Nebudou útěk pro ní. Tak. No, Twitch. Pacha. No, on se zastavil! No, se, že poběží za tebou, takže ho... No, bro. Já je našel ráno. Ježišmarja. Ty pičo, tak to nás dovolám. No, že ta teďka si kterou sedím, aby jsem se dělal na věci, tak je jenom viděl takovou. Jakože pozadí, jako by tam prsa na to, že... Byl jsi mi dostal čísky, no? Ale to bych měl hajku třeba takovou. Pak je snad, vlastně důvna. Ale nebude to něco nevím. Proč, já nevím proč náš tým fajtí, když máš zapnutý ultimátky. Já to nechápu. By se měli naučit, co ty šampioni dělají, vole. Kamo, to jsou skurvený goldi a nerozumějí, neví jak hrát proti zasranému Svejnovi. Víčo, ale to je prostě basic knowledge tohle. Takže jdu na tam nějaký zvířat. No, zvlášť. A krávě. Yes. Jdeme se to zdolbit, ale popíš, jestli tam přitá. Yes. Jednu rychlou dáme. OK. A změň to na normálky. OK. Text.
draft pick. Peňase. No ale co všechno hrají za šampiony? Co umíš? Moc nic. Cokoliv řekni, co... Nevím, Brauma jsem hrával. No. Sonu jsem hrával. Janu úplně velmi kdysi dávno. No, tak to nebudeš dávat, no dál. Yumi. Jo. Hral jsi Amuma? Jo, hrál v džungli. V džungli jsem ho párkrát hrál Amuma. Já bych si zahrál Samiru Amuma nejradši, to je tak brutální kombo. OK, banuju Vi. Jo. Amumáčeno. A nebo počkej. Pojďme Rengara, Ivern zase. Ivern Rengar? No těch to ten účet, který má potvrzený to, že seš nějaký youtuber nebo něco takovýho. To vpravo nahoře co máš. U těch postaviček. Myslíš to all unlocked? Jakože odemknutý úplně všechno? No. No, jako máš to tam, buď jestli jsi uveřený jako partner. No. No, Riot Games. A nebo si to koupíš. Ty jsi všechno koupil, to je všechny postavy. Ne, platíš měsíčně za to. Ty? 300 korun. Máš všechny postavičky. No. Máš to všechno dostupné. A všechny skiny. Skiny, ne. Ale streameři mají skiny. Streameři mají skiny, no. Že jsou v partnerském programu. No, tak proti tomu nejdem, vole, Iverna. Tak co? Vozový draka. Všechno moc dlouho nejde. Vem si Yumi a půjdem Twitche proti tomu, ne? To je tak... hard proti tomu, jestli tomu hrát. Pasko, jak jsme mohli dělat. Sítě a pak půjdeš pinkat. Mm. Oni to poslal jsem ti ten plynom mě. Tylko jsem. Jo? Tak jsem potom smlouvu zítra. Kurva, čítej se. It's a common thing to assume that Africa has no water, but how real is this? Yeah, so I've done this twice, where we ran out of gas, and we don't have a gas-like thingy,
So I buy a 5 liter of water and then I have to empty it. But the thing is, I'm emptying it in an ass version because so I'm offering everyone water before I empty it. How many gems? But it makes sense, man. Hey, do you want some water? This is Morris and Oyo, and he was 30. Let's go. Let's go. Cats make great companions. Just ask my master. It disappeared under mysterious circumstances. Dal bych s ním level 1 fist fight. Level 1 fist fight? Jo. Jo. Půjdem do Vinose. Welcome to Summoner's Rift. I don't think you win this, bitch. Tebe nechci seskočit, protože pak už nebudu moc, pak na tebe nebudu moc naskočit. Vážně, plešnu. Jo, ní mě, prosím. To vážně. Aha. Nice. This fight is over. No. Tak já mám hnedka fiery charmu. Let's go, to je broken. Máš ten 50% mana regen, to je mega broken. Proč mu líšuje, vole, když ztratí XPčka, ježiš, to je jedno. Kámo, si dělá prdel, nejenom, že tam je o 10 vteřin díl, než by měla být, ale zároveň ztratila všechno. It's fucking Lee Sin, tyhle, ten by to měl vládnout ty sám, ne, tyhle, ten buff. Jo, no. Vzhledem na to. On má ten stun na point and click adventuru, ne? On s ním nemusí mířit. Ten knockup. Musíš být, to je plošnej okolo něho. Jo, okolo něho. Ale to nebo to přeskočení, nebo to přeskočení. To má. To přeskočení, to je. To je point and click. Jo. Jo. Takže problém pro mě. No, akorát, že je to debil, takže to nemůj použít. Jaký na to má cooldown? Autobus. 12 vteřin. Okej, okay, tak když skočí na tebe, tak vím, že můžu... Au! Tohle se přesně bojím. Trade, já si myslím, že se vyplatil. Ano. Vlážeš, já mám ještě Love Steel. Já si na nich doplnil manu, vole. A vyhýloval tě. Jak máme úplně všechno full, tyhle, to je docela funny. Kam tady? Tam hodila. Last hituješ, jo? Tak to je freeze tohle, že jo? Oni ztrácejí, že jo, takže... Pravda. Ono jim to pálí tu waveku mojí a tu jejich to udržuje větší. Aha, to proti nám hraje, já jsem nějak nesledoval, kdo proti nám hraje. Okej. Okay. 2, 3, 2, 1. Máš healovátko. 20 vteřin do healu, jo? Bacha. Já v tom buši, ale tak na ní. A jedná se do healu sám.
Okej, okay. Nechceš heal teda. No. Když asi tady jo, tak naběhne kráva. On to flashnul to, nebo se mi to zdálo? Ne, hex flash. Jde, tam, jde nám líšit. Ne, na něj nechci. Shit. Já mám, on kdyby šel do Alistára, tak jsme zabili, protože já jsem na Vaynu nemohl. Ten plátí. Když si zůstanou, tak jim snad tě dávej ignite. Zůstanou, nysl. Nebo mám, mám, počkej. Nezávám za chvíle. To bude nadíl totiž. Au, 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 proč? Proč? Že tě nemá ráda ta tureta, vole. Minion, jo, už máme plátek. Jsi měl i First Blood, ne? Jo. First Blood s double killem, s double killem. Tak to jsi měl moc hezký. Penízky z toho, což? Jo, 700, no. A on tam nechal samotnou, jo. Okay. Tady má shield. Když už tam tak přišli. Když už ho nabízeli. Vážně. A. Už to nemohli jít in dřív. Ano tak. No jsem si. Ale. Ten Lee Sin je tak strašný zlec. Lee Sin ne! A nevím, můžeš basic atakovat, Kaido. Jo, oba dva na mě flashly, no. Ježišmarja. Už ignite na něj. Yeah. Yeah. Jsem ho obkreslil. Já nemám už na něj ignite. Už na něj ignite. Já, ale pičo, vy jste oba dva tak levý, to je strašný. A my ten Lee Sin je levý, no. My si nevědomím, že se ale tady teďka objevím já. Yes, dobrý. Nemá manu, nemá manu, nemá manu, nemá manu. Ne, já trefil tu retu místo ní. Aaaa! A jedno. Když zdrhneš, běž na mě, běž na mě, běž na mě, na mě, na mě, na mě, nejblíž k tý, že jo. Já nemám manu. Ach já, oni jsou ale všichni slepí, vole. Kamo, ten Lee Sin je giga turbo. Turbo bad. A teď, co mi dělá s tou wavekou, která byla freeznutá, vole? Čím, jak mi to domrdal? Pinguj ho, vole, teď už to musí pushnout, že jo? A oh, to je čurák, ty vole. Ty kukos. Říkám za tebou, můj princi. Uj... Oh, Vardu, jdeme něco. Bez do mě ne! Aaaa! Víš, co ti trvalo tak dlouho do mě vlíst? Na čem jsi přemýšlel?
Nejsem Vardu. Pozdě. Varda. Ale ty nemáš Vardu. Já... Máš Vardu. Já jsem se umáčk. Dej sem. Dostanu šestku a nete zabiju. Já nedostanu šestku, jo, takže... A já jo. A bacha, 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 jungler. Ano, tak. A teď se nehnu. Pičo, vole, ona tam... Kámo, nebyla tam ta vize, že jo? Do piči, vole. Já jsem do ní nemohl basic atakovat, že jo? Kurva, vole. Ale to mě tak sere, vole. Já jsem neměl chcípnout ani jednou a teďka měli být všichni mrtví, vole. Píče, vole. Ale to mě fakt tiltí. No, kdyby tam byla ta vize, kdyby víš se nebyl čurák, vole. No. No, běž in. Jo. Dík za vyžrání, ty debile skurvenej. Jo, vyžer mi další věci třeba. Že nechceš třeba ještě i moji výplatu v lesní podniku? Kámo, můžeš to líbnout, prosím tě? Kámo, jebu na něj, ne? Já to s ním šerovat nebudu. Debile skurvenej. Můžu ultit, mám? Jo, jo. Pičová debil. Proč ho kiknul? No já ho nechám umřít. Jdu po nás! Já to vidím. Kurva vole, kdyby ten Lee Sin vole, místo toho... Já jsem měl flashnout dřív. Kdyby ten Lee Sin, místo toho čekání v buši, když viděl, že na mě skočili, tam skočil i hned, tak... Ach jo. Já jsem čekal zbytečně moc dlouho. Ale mě to je jedno. Kamo ten... What? Co to bylo, kurva? On to přerušuje, to on dělá schválně, protože si... Lee, can you fucking leave? Vlez do mě. Speed. A to má cenu. Tam můžeš ty skurvenej kriple odejít? Když pak nechat solo linku? I hope you... Ultimátka do ní. Tady byl. Jo, vyžer mi to! Jo! Kamo, jo, ty vole!
Ty pičo, vole. Hele, víš co? Hmm? Tobě jedno, je to normálka. Já od teďka nehraju pro výhru. Já chci prohrát. Takže... Ne, nechceš teďka... prohrát. Dobře, nechci oni prohrát, se, ale... Oni to surnuli, tak je to stejně jedno. To si děláš prdel, vole. Kdyby měli mentalitu té animáci, vole, tak vyhráli. Pičo, reportni toho Lee Sina. Fakt, kámo, to je... Tak jo.